sova je pěkná. To zas můžu pochválit. Tu ticha budeš! No. Teď do piči! No, Roberte, už můžeš mluvit, jak se máš? Počkej, bo potom ho A spleteš. pane, no jak se mám, no, tak jako normální Sova. pracující člověk, no. Jak sova. Ježiši, Tam je hezká všechno sova. OK, Roberte, jo? Všecko OK, v pohodě. No, až tak ne, člověče. Až tak ne, Jacku. A? Protože klouby neodcházej, Jaj, takhle, páteř a tak dále, to všechno. Hele, ruce mám popraskaný tak, že když dímám prostě ten hadr, ty vado, tak úplně si to úplně jsem, no subtím toho, no prostě. Fakt jo. Tak si udělej pipko. To je pivko. Ducho. VIP. No hele, na to jsem ještě mladý.